Ale pa Zmenka, no. Jak s tou Feldou teda? Připravíš to zítra, jo, tu Feldu? Všechno bude. Všechno bude? Všechno bude. Vítor voda bude, všechno bude. Kolik koní? 10 000. Žiláš si nás báčit, jo. Kolik tam přijdeš ráno? Ve 4 17. Odpoledne, jo? Dopoledne. Ve 4 dopoledne, jo? Ve 4 dopoledne, víš to jako konečně kolikrát připravená tato, no. A kolik to je ve 4 dopoledne? A ve 4 dopoledne. Kolik to je? Kolik to je prosím ve 4 hodiny dopoledne? U něj, tak 6 odpoledne. Víš, on hlavně nechlastej. Nepil jsi ještě, že ne? Ne. Já to ukážu zítra Gadžovi. Tak si takhle šáhni na nos. Super, prdeli ty vole. Tak kolik koní? 250. 250 už, jo? 250 tam bude. A turba kolik? 3. 3 turbo? 3 turbo. 3 turbo. Já tam přijdu osobně namontovat. No to bude vypadat. A kam jdeš? Osobně tam přijdu namontovat. A kam jdeš? My jsme vešli do blatníků. No to uvidíš. To uvidím, jo, na střechu. To se, to jedno, kde to bude, a bude to tam jako, to je hlavní. A budeš navigovat, jo, potom? Ne, ne. Budeš fandit? Já budu, mě fandit, hlavně. No, budeš hlát, jo. Budeš výklad já se na to pojadu, pojadu na ten výklad, víš co? To už je na vás, víš co? To už je na vás, jak vy si k tomu postavíte, jako. Kdo na tu náhož, víš co?